Hledáte-li místo pro odpočinek a relaxaci, pak zaměřte do regionu Vittelwelt-Bad Schellerbach v srdci Horního Rakouska. 7 malebných městeček v tomto prázdninovém regionu vám nabídne vše pro vaši dokonalou dovolenou. Wellness, odpočinek v termální vodě, výlety s rodinou, pěší turistika, jízda na kole nebo Nordic walking. Vítejte ve Vittelweltu. Před 100 lety objevili lidé z Bad Schellerbachu svůj poklad, termální prameny. Už od počátku 20. století v městečku fungují sirné lázně a před pár lety se zdejší dominantou staly lázně termální. Dá se říci, že takzvaná hodina narození se odehrála v roce 1918, kdy se lidé z místního regionu pokoušeli nalézt ropu. Ropu sice nenašli, ale nalezli prameny teplé vody. Po jejich rozboru se zjistila přítomnost sirných a dalších léčebných prvků. Jako první tu lázeňské procedury byly určené pro léčbu pohybového aparátu. Jako hotelový host 4hvězdičkového hotelu Paradiso Superior máte přístup do wellness centra o rozloze 3600 m². Jedná se o největší wellness resort s termálními lázněmi v Horním Rakousku. Zdejším klenotem je saunový svět Auszeit, v němž saunování nabývá mnoha nezvyklých podob. Mohutný přírodní kámen, pravé dřevěné chaty a relaxační domky vytvářejí atmosféru horské vesnice s řadou atrakcí a rituálů. A pokud chcete zážitky dopřát nejen sobě, ale i svým ratolestem, pak zavítejte do vodního zábavního parku Aquapulco. Gerade für Familien und für tschechische Familien. Já bych chtěl pozvat hlavně rodiny, české rodiny. Máme tu velký vodní park, kterému říkáme Aquapulco, pirátský svět. Hlavním lákadlem je 5 tobogánů. Strhující jízdy nabízí třeba kamikadze, 42 metrů dlouhá skluzavka. Ve zdejší pirátské zátoce se každou půl hodinu strhne bouře s mořskými vlnami, před kterými vás spasí plovoucí ostrov. Jedinečným lázeňským zážitkem vás potěší lázně Tropicana, palmy, bary u bazénu a 6metrové mořské akvárium s rybami a jeskyní, v níž se dá plavat, zvou k odpočinku s pocitem Jižního moře. Zajímavostí našich lázní je otevíratelná střecha Cabrio, která za příznivého počasí umožňuje koupací zážitek pod širým nebem. Sirné lázně s teplotou 36 stupňů jsou balzám pro všechny, kteří chtějí udělat něco pro své zdraví. Abyste si návštěvu ještě více užili a zároveň i něco ušetřili, můžete využít návštěvnickou kartu Vittelwelt. Karta hosta v prázdninovém regionu Vittelwelt v místě Schellerbach, ale i v ostatních 7 místech poskytuje návštěvníkům velmi výrazné slevy na vstupy do všech atraktivit. Zmíním i vstup do termálních lázní, tam se jedná o 50%. Výhodné je, že kartu může host získat v momentě prvního přenocování tady v regionu. Rozmanitost 7 obcí v prázdninovém regionu nejlépe poznáte při pěší nebo cykloturistice v kopcovité krajině. Začít můžete přímo v areálu lázní, kde se nachází rozlehlý lázeňský botanický park. Půjčit si tu můžete i hole, určené pro Nordic walking anebo bicykl. V našem botanickém parku je různé druhové zastoupení květin i stromů. Teď stojíme v části bylinkové zahrady. Najdeme tu mátu, šalvěj, medunku, dobromysl, měsíček lékařský a další druhy léčivek. Park se rozprostírá na 20 hektarech plochy a nabízí aktivní využití, procházky, běhání, Nordic walking a také kolo. Ostatně celý region Bad Schellerbachu můžete projet na kole. Cyklostezky propojují všech 7 obcí a měst našeho regionu a dovedou vás i k farmám a výrobcům osvěžujícího sajdru, který tu z ovoce vyrábíme. I my jsme byli patřičně zvědaví na místní gastronomickou specialitu, kterou ovocné víno cider je. Vypravili jsme se na jednu z blízkých zemědělských farem do městečka Rottenbach, kde se tento alkoholický mošt přímo vyrábí. Cestou jsme si ještě dopřáli nádherný výhled na Bad Schellerbach z hory svaté Magdaleny s půvabným kostelíkem, který se stává po celý rok oblíbeným cílem poutníků. O pár desítek kilometrů dál nás na své farmě Hofzeit v městečku Rottenbach vítá mladý, usměvavý a zkušený farmář Filip, který nám poodhaluje výrobu místního sajdru. Most wird aus Birnen und Äpfel
Šťávu lisujeme z jablek, hrušek nebo směsí obojího. Odrůdy stromů, jabloní a hrušní jsou staré a všechny rostou v této oblasti ve zdejších sadech. Ovoce sklízíme na podzim, aby bylo dobře vyzrálé. Odrůdy jabloní a hrušní, jejichž plody slouží k přípravě osvěžujícího nápoje, jsou velmi staré. Na jejich pěstování, následně výrobě produktů a propagaci soukromého zemědělství se tu podílí několik místních farmářů. 17 rodin, které tady hospodaří, je sdruženo do zemědělského družstva. U nás na statku Hofside nabízíme produkty od všech farmářů, samozřejmě i mošt. Pro zájemce pořádáme i různé ochutnávky a také připravujeme soutěže o nejlepší mošt roku. Cider se velmi dobře pije, tak pokud jste přijeli na kole, dávejte si pozor. I když je v Rakousku povoleno přece jen si nějakou tu skleničku na bicyklu dopřát, nesmí se to přehánět. Mošt obvykle dosahuje kolem 6% alkoholu. Je to závislé na délce kvašení. Ale pozor, většinou je nepijeme ostrý jen samotný. Hlavně cyklisté si jej rádi míchají se sodovkou. Cider i další regionální produkty si můžete zakoupit v místním farmářském obchůdku. Nabídku doplňuje i malá restaurace, kde si hosté mohou vychutnat sezónní brunch formou bufetu. Zajímavým pilotním projektem je promyšlený akvaponický systém, což je vlastně samostatný koloběh vody, poskytující živiny jak rybám, tak rostlinám. Květináče s bylinkami si tu můžete i zakoupit, stejně tak jako čerstvé ryby. Naší poslední zastávkou v regionu Vitalwelt se stává městečko Grieskirchen a důvodů pro jeho návštěvu máme více. Nad městem se vznáší originální umělecké dílo, přesněji řečeno síť o rozloze 1600 metrů čtverečních, kterou vytvořila umělkyně Maria Treml. Vyne se od domu k domu ve výšce 13 až 25 metrů a váží kolem 250 kg. Tamní velkoryse pojaté klidové zóny zvou k zastavení a povídání, třeba v kavárně s útulnou zahrádkou nad pořádnou porcí místní vyhlášené zmrzliny. Sladkou tečkou na závěr končí i naše putování Horním Rakouskem. Zažili jsme na vlastní kůži vlídnost a pohostinnost místních lidí a vychutnali skvělou regionální kuchyni. Navíc nás téměř na každém kroku provázela nedotčená příroda, přestože je protkaná trasami, cyklostezkami, traily a pěšinami. Tak relaxujte a užijte si dovolenou v hornorakouském regionu i vy. Na viděnou!